Takže vítám vás u našeho skvělého pořadu Bible za rok. Jsme v knize Daniele, což je úplně úžasná kniha. A my dneska budeme číst, nebo čteme od 2. kapitoly 31. verše až 4. kapitola 27. verš, kde jsou takové tři významné události, které by sami o sobě zasloužily delší čas, ale ten my nemáme, takže začneme hnedka z ostré, jak se říká, toho výkladu snu, který měl král Nabukadnezar, vládce Babylona. A to byl sen o soše, která měla několik částí. Tato socha byla takhle zobrazena a na úvod teda doporučím, abyste si našli i třeba v Logosu, ve starších dílech, kde i náš pastor Jarda Kříž velmi dobře mluví a o této soše i o výkladu těch říší a té paralele i s dnešním obdobím, takže velice vřele vám to doporučuji. Takže co se týče této sochy, tak měla hlavu ze zlata, což byla ta babylonská říše, a potom tato říše bude poražena říší Mécko-Perskou, co symbolizuje ten hrudník, který byl ze stříbra. No a potom i tato říše bude pohlcena nebo padne a bude poražena řeckou říší. To je to měděné břicho, co viděl Daniel, nebo ten výklad toho snu dával Daniel, to bude řecká říše. No ale i tato říše bude poražena římskou říší a to jsou ty nohy, které jsou ze železa. No a pak tam jsou ty chodidla ze železa a z hlíny dohromady, což je nesourodé, do čehož udeří ten kámen. Takže takovýto sen měl i výklad, takže tam je babylonská říše, druhá říše Mécko-Perská, pak je tam řecká říše a římská říše. Ty tři říše padly, byly pohlceny tou minulou říší a každá z těch říší do sebe nasála duchovní vliv, kulturní vliv a jiné vlivy té předešlé říše. Ale ta poslední říše, a to je ta římská, tak ta nebyla nikým pohlcená, ničím pohlcená, ale ta se rozplynula a v tomto my žijeme teďka v tomto období, že prostě tato říše římská, která do sebe nasála i duchovní vliv a jiné vlivy těch říší předtím, tak více mě byla nějak rozeseta, jak bych to řekl, nikdy nebyla úplně rozdrcená. No a pak je tam právě ten poslední, ten výklad těch nohou, které jsou úplně nesourodé. A to o tom je právě řeč i v této druhé kapitole, že něco, co spolu nedává smysl, ano, kulturně, duchovně, nějakým způsobem to do sebe neladí. A vidíme třeba ten vliv toho uprchlické politiky. Prostě je to úplně nesourodé, je to prostě nedá se spojit Kristus s Beliálem, křesťanství s islámem a tak dále. Prostě nedají se tyto věci spojit, ale snaží se o to, tato kultura. No a vidíme, že do toho padne jeden kámen, který přijde velmi brzy, takže to je to znak posledních dob a nastolení nové říše nebo Božího království. A toto je Ježíš Kristus a to je napsáno, že se vrátí, že padne tato socha tím, že nesourodá, bude úplně zničena, ale předtím ještě bude období antikrista a tak dále, tak už bychom se dostali do posledních dob a na to nemáme úplně čas, ale je dobré se tímhle tématem zabývat. Takže když viděl Nabukadnezar tento sen a výklad, tak povýšil potom Daniele, a to je v té třetí kapitole, Daniele a Šedraka, Mešaka a Abednega. Změnili mi jméno, Daniel byl Belšasar a nastalo další období, kdy oni byli povýšeni. Nicméně Nabukadnezar, i když byl skutečně asi výjimečný člověk, výjimečný král, tak měl problém s pýchou a on postavil tu sochu, které se měli všichni klanět. No a Šedrak, Mešak a Abednego se rozhodli nepoklonit a symbolizuje to jednu věc a symbolizuje to i pro nás to, že my se nemáme klanět systému tohoto světa, tomu, co se v tom světě děje, ale ten, před kým my se máme poklánět, je Kristus, je Boží slovo, je Bůh, je princip víry,
skrze Syna Božího, ve kterého jsme uvěřili, který stál z mrtvých a žije. A samozřejmě Boha, který je zjevovaný zde v Božím slově. Takže je dobré, že čteme Boží slovo a zabíráme se tím. A na základě toho tvůj život a samozřejmě církev, ať žije a ať dělá správná rozhodnutí. A jedním z rozhodnutí je, že nebudu se klanět nebo nenasaju do svého života něco tak, abych uctíval tento svět. No a to neudělal ani Šedrak, Mešak a Abednego. Proto byli hozeni do té ohnivé pece. Je to krásný příběh, bych řekl, že ukázkový a skvělý. Měli by to znát všichni, takže byli hozeni do této ohnivé pece, která byla tak rozpálená, že ti, co stáli okolo, tak schořeli, ale oni neschořeli a zůstali v ohnivé peci a když se podívali dovnitř z dálky, tak to tam bylo, že nebyli jenom tři, ale že tam byli čtyři a tam je ta symbolika Božího Syna, který je s námi v každém ohni zkoušky, který je s námi tehdy, když my se nepokloníme tomuto světu a dá nám, aby jsme přežili veškerou výheň zkoušek, protivenství, tlaku i moci satana. Takže vidíme, že oni přežili, byli ohně vzdorní proti zlému ohni, ale oheň Boží, ať v tobě hoří, oheň svatého ducha, proti tomu nemáme být ohně vzdorní, ale oheň, výheň hříchu, systému světa, těch věcí, které se valí na co se týče pokřivení morálky, pokřivení konzervativních hodnot, biblických hodnot, tak toto prostě předtím se neskloň. Ani jako církev se předtím nemáme sklánět a díky tomu přežili a byli povýšeni. No a ve čtvrté kapitole má další sen Nabukadnezar, taky velmi významný sen a událost, která se stala. Takže on má sen, kde je ten strom rostoucí až do nebe, který má krásný listí, ovoce, je významný tento strom. No a přijde anděl a tento strom pokácí a z toho stromu zůstane kořen a pařez. No a v podstatě tam je potom ten výklad toho, že tam bude to, z toho je to zvíře, které bude mít lidské srdce a 7 let bude jako zvíře, ale s lidským srdcem. No a Nabukadnezar to byl vyděšený a šel za Danielem nebo Belšasarem a ten mu řekl, že se to týká jeho a řekl mu, že ať činí pokání, že prostě se to nenaplní, že se stane na 7 let takovýmto zvířetem. Sám to byl zděšený z toho snu a vypadá to, že 12 měsíců, je totiž napsáno, to je závěrečný verš, to, čemu se dneska zabíráme, a že 12 měsíců asi král Nabukadnezar měl čas, což to ukazuje na to, že Bůh nám dává nějaký čas pokání, obrácení a možná třeba půl roku se snažil, 10 měsíců a činil pokání a nebyl tak pyšný, ale potom stejně, a to bude to, co budeme číst zítra, a následně tak úplně se odkrylo, že jeho srdce je ve velké píše a povýšenosti, takže na to si musíme dát pozor. I kdyby se ti 100krát dařilo ve všem, i kdyby jsi byl požehnaný, a to ti přeju, ať jsi požehnaný v práci, ve službě, v rodině, ve všem, ať máš požehnání, ať roste to požehnání Abraháma, které jsme získali skrze víru Ježíše Krista ve tvém životě, ale dej si pozor na to, aby si vyrostl až do nebe svojí tím, že se povýšíš nad Boha, tím, že přestaneš respektovat ty boží principy nebo i lidi, kteří jsou vedle tebe. Tak jako Ježíš přišel a stal se služebníkem, tak je napsáno, kdo chce být povýšený, ať se poníží, kdo se povýšuje, bude ponížen. A toto je prostě princip satana, princip, který dává do lidských srdcí, i to se stalo i Nabukadnesarovi, obzvlášť, když je někdo hodně schopný, tak o to více si na toto musí dát pozor a to tento král neučinil, proto byl ponížený a to, jak to dopadlo s ním, tak o tom si budeme číst v dalších dnech. Takže přeju vám krásný požehnaný čas u Božího slova a mějte se dobře. Ceníme si vašu podporu a vaše finančné dary, vďaka ktorým sa Božie slovo dostáva až k vám. Buďte požehnaní.